Pojď na klín. Milé maminky, milí tatínkové, milé babičky, milí dědečkové, milé děti, všechny vás tu vítáme. Jsme rádi, že jste přišli, protože děti si pro vás připravili scénku o narození Ježíška. Při divadle bude zpívat Srdíčko pod vedením Sylvy a Klárky. Přejeme vám krásnou podívanou. Augusta, aby se vykonal soupis celé říše. To byl první soupis a konal se, když v Sýrii byl místodržitel Quirinius. Letiní občané města Betléma. Za 30 dnů budou provádět císařští úředníci v Betlémě sčítání lidu. Každý představitel betlémské rodiny, jehož rod zde bydlí nejméně 3 generace, nechť se dostaví před římského úředníka. Císař Augustus pozdravuje občany Betléma skrze Quirinia, svého správce. Pokoj vám. Tedy všichni, aby se nechali zapsat, každý do svého města. Také Josef se odebral z galilejského města Nazareta, z hůru do místa, do města Davidova, aby se nechal zapsat spolu s Marí, sobě zasloubenou ženou, která byla upuštěna na stavu. Když přišli do města Betléma, všude bylo plno lidí a oni marně hledali nocleh. Nikde nebylo místo pro chudé po cestě. Smutně se potulovali od domu k domu, ale nikde nebyli přijatí. Jediné místo, které nakonec našli, bylo ve chlevě na seně mezi zvířáty. Čisté
Nebojte se, vysílám velikou radost. Dnes se nám narodil Spasitel, Kristus Pán. Nám tento děťátko v plenkách položené do jeslí. Slyšeli jste to, bratři? Pojďme do Betléma a podívejme se, co se to tam stalo. Ano, pojďme hned. Počkejte, bratři. Když se nám narodil Spasitel, zlého světa, vykupitel, musíme ho slavně přivítat. Nemůžeme k němu přijít s prázdnýma rukama. Máme, co máme. Nám dá svůj kraj, chleba s tobou. Já mu dám nejkrásnějšího beránka ze stáda svého. A všichni mu společně zahrajeme a zaspíváme. Co jim bylo pověděno o tom dítěti? Všichni, kdo to slyšeli, podívali se to, co jim pastýři vyprávěli. Maria to však všechno uchovávala ve svém srdci a rozmlažovala o tom. Zástup vidělo i spoustu dětí a podivovali se, kam všichni ti lidé tak pospíchají. Podívej se na ten zástup, kam všichni ti lidé jdou. Všichni jdou přivítat Ježíška, já bych šla také ráda s nimi.